Jsou i domy, které nemají schody. Ale bude jich, myslím, méně než těch, které schody oplývají. Náš domeček patří k těm, které schody mají. Oboje jsou dřevěné a slouží především k přemisťování objektů směrem vertikálním. Píšu především, neboť hlavní schodiště působí občas i v roli zkušebního padacího polygonu, to v tom případě, že to někomu uklouzne a vertikální zrychlení nabude hodnoty až nepříjemně vysoké. Schody slouží i k sezení a taky ke hraní. Děti je využívají docela často, pochopitelně. V nemenší míře je pak používají kočkeni, kteří je berou jako přirozenou nerovnost prostoru, využitelnou například tím, že nosí předměty nahoru na schody, aby je pak schodili s rachotem dolů, což jim činí zvláštní potěšení především ráno, poněvadž mají jistotu, že tím určitě někoho vzbudí a budou mít společnost. Včera svoji zábavu na schodech zase o něco vylepšili. Jdu dolů, pod mě pochopitelně. Ráno chodím vždycky pod mě. To má jednu nevýhodu. Špatně vidíte, do čeho šlapete. Na schodech byste jistě čekali po ránu buď kočkeny, ano, ti tam jsou pravidelně a motají se pod nohy. Nebo předměty jimi tam svržené, což zas nebývá tak často. Jelikož kočkani pečlivě dohlíží na to, aby se všecko, co na schody hodí, dokutálelo pěkně až dolů. Tedy jistá očekávání od schodů máte a s nimi sestupujete dolů. To, co nečekáte, je povodeň. Ne, nikoliv vlhkost, ale kýbl vody. Včera jsem v druhé třetině schodiště do té vody šláp. Co to sakra? Teď je tu voda. Kočkeni, vy jste se zaskoupali, co? A to musí být povodeň i na schodech? Láteřil jsem s nohama ve vodě. Rozsvítil jsem a bylo to tak. Miska s vodou poloprázdná a na spodní třetině schodů řeka. Nějak jsem to utřel a šel jsem si po svých do pracovny. Kočkeni si dál hráli a zas něco zachrastilo na schodech. Běžný budíček. Nebyla to tak docela pravda. Objevili novou příležitost. Archimedes měl na dopravu vody svou spirálu. Kočkeni Archimeda neznají, tak si poradili po svém. Vzali si takovéto žluté vajíčko, pouzdro od hračky z dětských čokoládových vajíček. To se dá docela snadno nosit v tlamě. A nejen nosit. Dá se to hodit do misky s vodou, potom to lehce packou potopíte do vody, chytnete to do zubů a hezky citlivě, to kočkení umí, to vyzvednete ven. V pouzdře máte vodu jako v nabíračce. Tu nabíračku i s vodou uvnitř pak hezky jemně, to jim jde, vynesete v tlamě nahoru po schodech a tam to vyklopíte. Činnost opakujete do té doby, než jsou schody řádně polité. No a pak už jen čekáte pod schodama, až zas někdo půjde dolů a šlápne do toho. To zas bude bžunda. Tady se jasně ukazuje, že přízvisko mývalý našim kočkenům sedí jako přišité. V domách, kdy se ještě velmi vážně věřilo na pohádky, nechávala se v síni miska mléka pro skřítka hospodářička. To se u nás nemůže ujmout, poněvadž by naši kočkeni to mlíko okamžitě zblajzli a misku by šli umejt, jelikož, jak jistě víte, jsou mývalí. S tou vodou už to bylo několik příběhů,
a kočkení pořád přidávají, neboť úspěch je motivuje k vyšším výkonům. Tedy pokud k nám přijdete, nesmíte nechat věci jen tak položené na skřínce v síni. Obzvlášť ne věci šustivé či huňaté. Takže pytlík z bombony, gumičky do vlasů, plíšáky, ouřední lejstra, nákup, tkaničky v botách, bambuly na čepici a vůbec takové ty věci běžné denní potřeby. Ty všechny kočkení zkoumají, což obnáší vytažení z kapsy, z boty, z tašky, sebrání ze skřínky a následné odnesení k misce s vodou. Tam je předmět důkladně vyprán, čímž je prokázána jeho omyvatelnost, a tedy vhodnost ke hraní. Poté je odnesen na schody a svržen dolů, přičemž je hodnocen rámus, s jakým z těch schodů padá. To vše jsou pochody známé a již popsané. Měli bychom si tedy dávat pozor, co kde necháme ležet. No nedáváme, pochopitelně. Copak může člověk myslet na všechno? Max se tuhle ukázal jako opravdu řádný hospodář. Takovému hospodáři leží samozřejmě na srdci příjem rodiny i zdroje toho příjmu. Je-li opravdu hospodářem řádným, dbá i na čistotu těchto zdrojů, případně o nápravu čistotě směřující. Například necháte ležet na botníku peněženku. Max si všimne, že z ní cosi vykukuje. Čistota vykukujícího se mu nezdá být dostatečně ryzí a proto jako řádný hospodář musí stav napravit. Tedy to, co trochu vykukuje, vytáhne docela, popadne to a jde to vyprat. Poněvadž je to špinavé, to dá rozum žádný. Načež jde kolem má laskavá Hanička, tak to Maxova panička a spráskne ruce. Šmaria Maxi, co to zase děláš? Necháš ty peníze na pokoji? No Jiří, viděl jsi to. On mi vytáh 500 z peněženky a dej ji umejt. Já nevím, co máš. Teď je to správný. Jako řádný hospodář jde vyprat špinavý prachy. Čímž je akt ukončen? Neboť Maxovi je bankovka odebrána a předvodní lázní zachráněna. Tedy pro tentokrát.